dnešním videu bych vám rád ukázal, v čem běhám, proč v tom běhám a jaký ty boty mají prostě výhodu, v čem jsou super a v čem jsou vlastně naopak úplně k ničemu, v čem mi nesedí. Řeknu vám to prostě z mojí osobní zkušenosti. Pravděpodobně jako z vás to bude zajímat, protože dost lidí se mě už ptalo, v jakých botech běhám. První botou je Zoomfly 6 od Nike. Mám ji něco přes půl roku, to je naprosto skvělá, výborná tréninkovka, běžel jsem v ní 2 závody. I na to se hodí, jakoby pokud je člověk začátečník a uvažuje nějaký přechod na karbonovou botu, tak bych volil určitě tady tuhletu, protože ten karbon, nebo on to není úplně karbon, není tak agresivní jako třeba v Alpha Flyích nebo v podobných závodkách, ale je takovej méně agresivní, je měkčí, ta bota toho docela dost odpustí. Je teda hodně vysoká, lehce stabilní, pokud s tím člověk neumí úplně běhat. Na to, že v nich mám naběháno něco okolo 500 km za tu dobu, co je mám, tak vypadají furt docela k světu. A pořizovačka je něco okolo 4 litrů, si myslím, takže pokud zvažujete se běháním věnovat trošku víc, tak je to určitě skvělá varianta. A druhý boty jsou vlastně moje první takový víc běžecký boty. Jsou to Nike Pegasus Next Nature. Jsou to vlastně ty nejvíc basic Nike skoro. Teď už v nich moc neběhám, protože jsou poměrně tvrdý, nejsou rychlí, není v tom žádný karbon a využíváme občas, jakoby, když potřebuji běhat nějaký rychlejší sprinty na oválu a potřebuji cítit povrch, tak si vezmu tady tyhlety. Ale jinak jsou víceméně tvrdý. Ne, jako reálně, tady k těm botám bych řekl, že jsou ideální na začátek, pokud člověk neví, jestli to s tím běháním myslí vážně, tak by si koupil nějaké takovéhle ty boty, prostě Pegase, tím člověk nic neskazí, je to pro neutrální dopad, jsou poměrně široký, jsou stabilní, jsou pohodlný, dá se v nich i normálně chodit, což je teď jakoby primárně využívám k tomu, že se v nich jdu prostě projít, ale jakoby závodka to rozhodně není, to mám toho jiný boty. Potom tady mám svoji botu, kterou využívám na longruny. Je to Nike Infinity Run, jsou to 4 a jsou jakoby ještě v provedení s Gore-Textem, protože všichni milujeme běhat v dešti, ve sněhu a chceme mít prostě nožky v teple. Tahle ta bota je strašně těžká, ale to se prostě od tréninkovek jako čeká, ale zároveň to tlumení je úplně skvělý, to jsou to prostě měkký bodky. Na takový ty longruny těch 12 plus se hodí, pokud člověk prostě nehoní nějaký úplně extrémní tempo. Jsou to ideální boty, pokud běháte někde v terénu, protože mají takovou lepší podrážku, že to vyloženě není silniční bota, dá se s ní teda běhat i po silnici, ale více to hodí do terénu a silnice je na tom taková pohodí, dá se to odběhat. Tady tyhle ty střely, to jsou prostě Adidas Adizera Pro 4. Je to závodní obuv, nebo závodní bota od Adidasu. Jeden z jejich nejvyšších modelů. Ta bota je extrémně lehká, má asi 180 gramů, takže je to lehčí, to je jak iPhone. Pravděpodobně tuto botu všichni znáte, protože ji strašně moc lidí glazuje na Instagramu a tak jakoby všude. Já se tomu nedivím, protože ta bota je naprosto skvělá. Je rychlá a pokud člověk umí trošku běhat, tak je schopný využít tady těch karbonových plátíků. Je to něco jiného, než má třeba Nike. Je to taková jakoby technologie, která je přes tu podrážku. Jsou tam 4 vidličky nebo tyčky, nebo jak to nazvat. A díky tomu se přenáší energie z pěny Like Strike Pro zpátky do vašeho odrazu a ta bota letí úplně neskutečně kupředu. Já jsem si v ní zaběhl osobáček na 10. Běžel jsem tam vlastně jenom 2 desítky jakoby závodně, potom teda ještě 5 závodně a ta bota je naprosto skvělá, je responsivní, je trošku vratčí, ale pokud se s tím člověk jakoby naučí, tak není co řešit. Mně osobně sedí víc než Alpha Fly. Přemýšlel jsem nad Alpha Flyema, když jsem si kupoval tyhle, ale vybral jsem tyhle, protože mi byly příjemnější na vyšší tempo. V těch botech plánu odběhnout letošní závody, pokud si do té doby nekoupím jiný. Jo, ta pořizovačka je taková horší, trošku štípná, ale pokud to s během myslíte trošku víc vážně, tak rozhodně doporučuju.
Na závodech to poznáte. Chtělo by to mít už něco málo odběháno, protože běhat z začátku s karbonkama není úplně ideální věc, protože by vám to mohlo zničit holeně, kotníky a spíš by vám ten karbon uškodil, než vám pomohl k lepším výsledkům. Takže pokud se k tomu věnujete nějakou delší dobu, tak je ideální je zvážit. Si myslím, že 100% vám pomůžou k lepšímu výsledku, ale alternativou tady k těm botům jsou Adidas Adizera Evo SLK. Ty si plánuju teďka koupit jako tréninkovou botu k tomu, abych tam měl Adidas závodky, Adidas tréninkovky a ta bota je taky naprosto skvělá, má stejnou pěnu, ale je bez těch karbonových plátků, takže není tak agresivní, je podobně lehká a hodí se klidně i na závody, pokud nejste úplně jako elitní běžec. Já se teda nepovažuji za elitního běžce, ale směřuju k těm časům. Ještě v tomhletom videu uvidíte tréninkový den. Budou to intervaly, bude to ve fitku, bude to nepříjemný, ale o tom až v další části videa. Tak momentálně máme první 2,5 minutky rozběhání, který bude trvat přibližně 10 minut a potom na to běhneme. Rozběhání je v rámci zóny 2. 8 minut tady budeme takhle pomaličku klusat a pak se vehneme na první interval, který bude v tempu, jak už jsem zmínil. Takže občas, když tak přemýšlím a vzpomenu si na to, že chci zaběhnout půlmaraton za 1:20 hodin, což už je docela prasárna, tak jsem sevřel žaludek a trochu mě to děsí. Držet tempo 3,47 na kilák po dobu 21 km pro vlastně člověka, co není rozený vytrvalec, to je docela crazy věc. Někdy si říkám, jestli jsem si neukousl až moc velký sousto, jestli na to vlastně vůbec mám, ale pak si uvědomím jednu věc. Kdyby mě to vlastně neděsilo, nebyl by ten cíl dost velký. Komfortní zóna je sice super místo, ale tam vlastně nic nedost. Takže ano, mám k tomu respekt. Tak máme po sobě intervaly, bylo to v rozmezí 17 až 18 km v hodině, po minutových úsecích mezi tím se snižovalo na rychlost nějakých 10 až 12 km v hodině a takhle 12krát dokola a potom následovaly 2 kiláky v závodním tempu na 10 km, což bylo nějakých 15 km, což činí tempo 4 minuty na kilák. Takže jsme to odjeli, průměrná tepovka byla něco okolo 170 za minutu, což je jako ideálně, kde by to mělo být při tady takovéhle aktivitě námahavé. A teď dáme ještě pár minut na kole, na vyšlapání, na vytočení nohou a pak půjdeme domů. Když se podíváme na sociální sítě, jsou plné závodních dní, medailí, nových PRek, lepších temp a všechno to vypadá jednoduše. Vypadá to dosažitelně, ale realita to je trošku jinde. Je to o tom, že každý si odjede ten svůj trénink, když se mu zrovna úplně nechce, když tam nejsou žádní diváci, žádný potlesk. A většina lidí si myslím, že čeká na motivaci, čekají, až se jim bude chtít. Ale motivace
To je docela lhář. Zmizí, když začne pršet, nebo sněžit, nebo něco podobného. Já teda osobně sázím na disciplínu. A disciplína je vlastně schopnost udělat to, co musíš, i když se ti strašně nechce. A přesně v těchto těch neviditelných kilometrech, přesně tady se člověk stává tím, kým chce být. Keep this in mind, I keep on my grind. I can do it any way I wanna do it, and bitch, I'll sleep when I die. Explosive, ferocious, get up, get down, that's showbiz. Power to the people that have freedom in their focus. I hope this helps you when you're under the thumb. When you feel like nothing can save you, when you feel like jumping the gun. Stop, relax, and remember, even in the worst weather, you'll find a way, cross it, there'll be brighter days, honest. So get up, get out, and get something that's on the real. Forget what you were taught and show these people how you feel. Like, who are you to tell me how to live my life? Cause I won't give this up. These are my shoes, my view, my cue to say I do give a fuck. And pretty soon I'ma bloom and it'll be alright. Every day's another chance to ignite. Cause I'm addicted, I'm addicted, I'm addicted to this universal feeling called life. Guidance is internal. Guidance is internal. For the Yeah. Since a fetus, explored life's subtle secrets. From my fingertips to my unique double helix, I can see history, I can see the past lessons. It's your right, never be afraid to ask questions. How can every religion claim to be the only one? How can they preach love yet fight each other holding guns? I think the golden sun might be able to shed some light. I'd rather push peace and knowledge to defend our rights. These leaders in suits tell us to fight for one side. You think they got their sons and daughters on the front line? Not down for war, but down to get an education. We're all equal, yet they push synthetic separation. But in this matrix, I won't be failing to make it. This is my cosmos, baby, space sailing with Sagan. I heard it's not where you're from, it's where you're carving your view. I heard you don't have to wear a suit to argue the truth, and so who are you to tell me how to live my life? Cause I won't give this up. These are my shoes, my view, my cue to say I do give a fuck. And pretty soon I'ma bloom and it'll be alright. Every day's another chance to ignite. Cause I'm addicted, I'm addicted, I'm addicted to this universal feeling called life. through the region of maximum dynamic pressure now. Yeah, they finally gave me a window to look at. Visual is go today. And ignition. They spoon feed, but I won't be taking that sedative. Cause my thoughts are way too precious to waste on the negative. I keep them critical yet positive to break the chains. Every dawn is a new chance to make a change. Think about all the energy swirling all around us. We project it, we get affected. This is profound stuff. Earth is my garden and I grew from it. I pay the youth homage cause I know their views honest. Can you read between the lines of the news comments? Fighting over land just to take some fuel from it. I guess oil boils down to some cool profits. So war, what is it good for? Really, who wants it? Like, who are you to tell me how to live my life? Cause I won't give this up. These are my shoes, my view. Mauricio, I can't move it anymore. My cue to say I do give a fuck. And pretty